Dobrý den, zdraví vás Martina Vokounová. V srpnu 2016 nám vyšla nová verze Smart Notebooku, je to 16.1 a tady od této verze můžete vlastně výuku mnohem lépe individualizovat, protože aktivity, které znáte z Lesson Activity Builderu, z této ikonky s příšerkou v horní liště, získali ještě jednu ikonu navíc, a to je ikona s mobilním zařízením, která nám rozešle tyto aktivitky na žákovská zařízení. To znamená, že každý žák může tyhle ty hrátky, které jsme dříve prováděli na interaktivní tabuli, zkoušet na svém zařízení. V aktivitě třídění do skupin, které už znáte od Smart Notebooku 14, jsme získali novou šablonu, a to hudebníků, kdy vlastně si doplníte pojmy na kartičky a klasicky prostě žáci třídí. Jenom se pojďme podívat právě na tuto ikonku mobilního zařízení. Tímto my můžeme spustit aktivitu pro studenty. Oni se zapisují na stránku classlab.com, přihlašují se do vaší virtuální třídy s vaším kódem. Na této stránce jsem si pro vás připravila řazení příkladů podle velikosti výsledku. Většinou jsme to hráli u interaktivní tabule ve skupince, kdy vlastně žáci si museli domluvit strategii, ale teď už vlastně můžete dát každému žákovi dostatek času na to, aby si tu hru vyzkoušel sám. Tyhle ty aktivity můžete hrát i v počítačové učebně, na jakémkoliv zařízení s připojením k internetu. Dáme zkontrolovat a vidíme zpětnou vazbu. Ve spoustě cvičení nám přibyly aktivitky s pirátskou tematikou, tak si to pojďme zkusit zahrát. Žáci při dalších přihlášeních vidí na internetu kód třídy a jméno učitele. Vyberou si tady tu třídu a mohou se připojit. V mém Smart Notebooku na interaktivní tabuli teď vidíte seznam studentů a seznam přihlášených studentů do aktivity, kdežto na žákovských zařízeních, to znamená i na této internetové stránce, kam se žáci přihlašují, se nám objevila právě ta námořnická tematika a máme třídit čísla. Aktivity z labů Smart Notebooku 16 vám vřele doporučuji, baví to nejenom děti.